Takže ahoj lidi, vítám vás, opět se vidíme a vidíme se protože vám chci ukázat poslední kroky, co se týkají naše krychle a co se týká vlastně nastavení, aby to všechno dobře fungovalo. Takže jako první na playerovi musíme mít zapnutý charakter controller, za druhý na pickup cube musíme mít zapnutý box collider, to už máme defaultně nastavený, potom je zapnutý rigid body a u rigid bodech musíme mít vypnutou use gravity a zapnutou i kinematics. Potom si přejdeme vlastně na náš script player pickup.cs a musíme nahradit tenhle jeden řádek poslední, jak máme ten destroy order game object, nahradit těmatoma 3 novými posledními řádkama. A proč? Protože jsem zjistil, že při sebrání kostky mi hráč a jeho vlastně pohyb toho hráče mi začínal zadrhávat. Tak proto to musíme takhle změnit. Jo? Já to vymažu celý a tohle je vlastně už nový kód s těma novýma 3 posledníma řádkama. Takže lidi, to je všechno, co se týká krychle a nastavením krychle. A takže pokud vás něco zajímá, co se týká Unity a C Sharp, tak mi napište do komentářů, anebo navštivte komunitu na YouTube a pište do komunity. Takže já se s váma loučím a to je vše, co se týká krychle a jejím nastavením. Takže ahoj.